Zdarec lidi, Gearvlog s Mikem, další unboxing a ne dneska pokračování pohádky o tom, jak čekám na základní desku. Fajn. Šel jsem trošičku do rizika, protože je docela možný, že nová deska nebude podporovat tyhle ty ramky. Ale já doufám, že bude. Pojďme se na to podívat. ...64 GB ramek, DDR4, Kingston Fury Renegade, 8,5 tisíce plus minus, teď si nejsem jistý, já se podívám na fakturu, ať vám nekecám. Tohle mám od mojí přítelkyně pod stromeček. Tak ne, 8,5, necelých 8, OK. To je v pohodě. Ramky pod stromeček, my si dáváme dárky tak předem, jako to máš pod stromeček, to máš narozeninám. Takže super. Stejně čekám na desku. Ale hele, on ještě nebyl ani oficiálně zahájený prodej té desky, takže je logický, že čekám. Ale tady je něco, co jsem si koupil já, takže žádný dárek, to můžu použít hned. A zase, hele, problém to sehnat normálně. Jo, toto je tak jednoduchá věc k sehnání. Před 2 rokama. Dneska za to platíš strašnou raketu. O 50% víc. A ještě je problém to sehnat. Jasně, protože těžiči musí něčím svý grafické karty napájet. Totálně k nesehnání zdroje a tuplem pořádný. Takže, dámy a pánové, Seasonic Prime. 12 let záruka. Toto je důležitý. Plus titanium. OK? Wow. Před nějakou dobou by se takový zdroj koupil kolem 4 000. Dneska 6,5. Skoro 7. Je to neveselý a těším se na dobu, která doufám přijde, že odliší těžiče od hráčů, od spotřebitelů. U grafických karet už to začíná, u takovýchhle věcí, jako jsou zdroje a podobně, by to mělo pokračovat. Jo. No fajn. Pojďme dovnitř. Sucháče a organizéry na kabeláž, SK pásky a podobně. Seasonic pytel. Stabilní zdroj s 12letou zárukou. A boha, ale těžký jak noha. Hej, to chceš, ty. Samozřejmě modulární, takže k tomu vytáhneme všechnu kabeláž. Napájecí kabel, užitečná a důležitá věc a kopa modulárních kabelů. Fajn, jdeme to vytáhnout, jdeme se na to podívat. To je prostě, hej, to balení tady těch high-endových zdrojů, to za to stojí, tyjo. Okidoki. To bude jedna z mála věcí, kterou nasadím hned, protože přece jenom ten zdroj, který mám, 650 W od Asuse, za A je gold a za B nezvládá tak úplně dobře ty píky. Jo. Ten neskutečný šupec, tyjo. Seasonic Prime. Wow. Hej, malej černý kousek železa, elektroniky, a jakou nedokáže udělat radost. Tak. Toto je kabeláž. Toto je kabeláž pro disky. Starý napájení pro disky. Taky
Nový napájení pro disky, paráda, to starý asi potřebovat úplně nebudu, mám ten pocit. Další diskový napájení. No a samozřejmě pokračující kabeláž, to znamená napájení grafiky, napájení CPUčka a podobně. PCI Express napájení. Super, tyjo. Ale tohle je věc, kterou půjdu hned přemotat. Hned přesadit. Protože kousíček skok nahoru. USBčka by mi měly přestat dělat rodeo v píku. Grafika by měla přestat dělat rodeo v píku. Všechno by mělo přestat dělat rodeo v píku. A to samozřejmě vyzkouším. To vyzkouším na streamech, to vyzkouším na natáčení videí tady ve studiu a podobně, ale mělo by to být boží. A i s novým procesorem, jakmile přijde Ryzen 9, nová deska, Ryzen 9, ramky, všecko, bych pořád měl mít nějakých 350 W plus minus 400 W rezervu. Jo, to je prostě fantazie. Takže já si jdu hrát, já jdu přemontovávat a jdu se modlit za to, aby tu desku uvolnili co nejdřív, protože já už mám doma totálně všechno. Já mám doma grafiku, já mám doma ramky nový, já mám doma nový zdroj, já mám doma procesor s novým chladičem, mám nachystaný sakum pikum všechno, jediné, co mě chybí, je deska. A pak už přijde instalace systému a pohodička a takový to piplání s tím, co každý děláme nerád, ale ve finále to děláme s úsměvem, protože to jde do nového kompu. Jo. OK, loučím se s váma. Míšo, můj soulmanovče, buď na mě hodnej. Lidi, vy na mě buďte taky hodní. Ne, fakt se těším, tyjo, fakt se těším, až to uvedu do provozu a vyzkouším první export, první rendery a podobně, že to bude šílený nářez. Samozřejmě první hry, že jo. Ryzen 9 5900, 3070 Ti grafika, 64 GB ramek, to bude neskutečný šrumec, tyjo. Bude neskutečný nářez a pro práci. Pro mě to bude obrovský zkrácení času. Jo, obrovská časová úspora. Samozřejmě v rámci kreslení grafiky a podobně i obrovský komfort, protože všechno bude nádherně, fantasticky, plynulý a rychlý. Loučím se s váma. Odebírat, lajkovat, sdílet, pokud se vám video líbilo, budu za to obrovsky moc rád. A pokud mi fandíte ve zdárném dokončení pohádky, čekám na desku a nebylo, ale bude. Ale mějte se co nejlíp. Užívejte si život. Rozmazlujte se. Hlavně buďte zdraví a buďte v pohodě. Vše zapojeno, a vše se jeví stabilně. Taky aby ne, když tam mám o 200 W víc, ale uvidíme. Hlavně potom do funkce celého kompu. A k tomu patří teda ještě tohle. To jsme na začátku nahodili, že budu mít jako dáreček pod stromeček, ale já budu zlobivý kluk. A podíváme se do toho rovnou. Tyjo, to je docela pevný igelit. Není. Pohodě. Já do toho jenom nechci kuchat vždycky, tyjo, ať tím neprojedu a tady ty nože jsou docela ostrý. Tady jsme k sobě přilepení. Dvojlepítko. A co je vevnitř? Tyjo. Měly by to být 4x16. Wow, ty jsou krásný. Hej, ty brďo. 4x16 GB. No je to ve finále jedno, jak to osadím. Hlavně to musím mít v sudým počtu, že jo? Jestli tam budu mít 2 32 GB moduly, anebo jestli tam budu mít 4 16 GB moduly, je úplně fuk. Wow. Hej, ty Furiny jsou fakt hezký, tyjo. Já si nepotrpím na RGBčko, protože mám počítač pod stolem a mám ho ještě navíc sklem ke zdi. Jo? Hej, ale ta Furina je fakt krásná. To pasivní chlazení, masivní na tom, vypadá úplně fantasticky, tyjo. Takže CL16 na 3600 MHz.
wow. Prostě jakože wow. Oni jsou tak udělaný, že by víceméně měli spadat do sekce CL15. Jsou úplně na hraně. CL15, CL16. Ale hej, vizážově, neskuteční krasavci. Já si fakt nepotřebuji na RGBčko, takže tady happy, ale ten design těch pasivních chladičů je fantastický. Tak tohle se fakt mrtě těším, až to zapojíme a až se to rozjede, tyjo. Až budu instalovat nový systém. Hej, aplikace, víš co všecko, přemýšlet nad tím, zapomněl něco, nezapomněl, podobně. Hej, tohle v krabičkách miluju. S nějakým záhadným způsobem se jí tam nikdy nechce úplně, ano, hurá, úplně komplet. Takže tohle si takhle hezky zabalím a vybalím to, úplně to vybalím, až buď bude nový počítač, nebo až přítelkyně řekne takhle, tady máš ty Vánoce. Ne, toto jsou fakt krasavci, tyjo. Toto je hodně hezky udělané. A to časování na tom a všecko super. Já kdybych šel přímo do CL15, tak se prohnu krapítek víc, ale tady jsem na hraně CL15 s výborným časováním, prostě všecko skvělý, s výbornou frekvencí, ale platím za CL16. A navíc neplatím za nějakou úplně šílenou extrémní značku. A Kingstony já mám dlouhodobě rád. Kingstony používám paměťové karty, myslím, že tam mám taky teďka 32 GB Kingstonu. Absolutně s nimi nemám žádný problém. Jenom doufám, protože teda spousta lidí má právě problémy s Kingstonama, já jenom doufám, že se to nebude hádat a že tam bude ten správný support desky pro tyhle ty správné ramky. Celkově se mrtě těším. Hafo, mrtě, raketově, moc. Největší problém dneska na trhu je, že vlastně chybí čipy. Chybí spousta věcí, tyjo. Říkali nám, no, zmizí komunismus, nebudou se stát fronty, nic nebude drahý, hele, dost věcí v rámci výpočetní techniky je dost drahých a navíc se na ně stojí fronty. Jo, to je prostě, hej, těžiči, no, tak jako co chceš. Pro hráče a pro běžné uživatele je to osina v zadnici, doslova do písmene. OK, hele, já půjdu testovat. Mám pár věcí, které mi hodili, vím, že mi hodili kartu do píku a zrestartovali kompa, takže dole v popisku budete mít, jestli je všecko OK, stable a v pohodě. Jo? Loučím se s váma. Konečně se úplně loučím, mějte se hezky. Čau.